Přestože jsem už udělala za svůj život několik výstav Zdeňka Sekala, je to tentokrát poprvé, co vystavuju i jeho knihy. A přitom se dá říct, že právě knihy mě k jeho dílu přivedly, protože když jsem před lety se zabývala tvorbou Jiřího Balcara a jeho knižní tvorbou, samozřejmě jsem narazila v české knižní grafice 60. let také na jméno Zdeňka Sekala a už tehdy, někdy počátkem 80. let, mi připadalo, že Zdeněk Sekal je naprosto mimořádná osobnost v tomhletom oboru. Tady na výstavě v Olomouci jsou vystaveny samozřejmě jenom ukázky z jeho knižní tvorby. Dá se ale říct, že než odešel do emigrace, tak se vlastně celá léta živil především knižní grafikou a překládáním. Ty nejstarší práce, které jsou tady na výstavě, jsou naprosto unikátní, protože vznikly už vlastně asi v druhém roce studia na UMPRUM. Možná dokonce možná jako školní práce, ale nebo také možná jako práce, které reflektovaly ty mimoškolní zájmy studentů Tichého ateliéru, protože jsou soustředěny na takový ty klíčový autory, které mladá poválečná generace ctila, jako byl André Breton, nebo Gustav Meyrink, nebo Richard Wagner a i někteří další. Takže to jsem se hrozně těšila, že konečně publikum bude mít příležitost na výstavě uvidět tyhle ty rané návrhy. Jsou tady ale potom některé také edice, kterým dal Zbyněk Sekal tvářnost, jako byla edice Albatros, anebo především řada titulů pro edici Malá řada soudobé světové tvorby. Tahle ta Malá řada soudobé světové tvorby vlastně ještě daleko před tím, než došlo k nějakému výraznějšímu kulturnímu uvolnění v Československu, začala uveřejňovat krátké prózy významných světových autorů, včetně takových jmen, jako byl třeba Jack Kerouac. A Zbyněk Sekal společně s několika dalšími, s Josefem Istlerem například, od roku 62 do téhleté edice, do těch obálek, vlastně infiltrovaly úplně současný výtvarný názor, to znamená abstrakci, to znamená informel, prostě takové výtvarné principy, které ve volné tvorbě tehdy zdaleka nebyly přípustné třeba pro vystavování. Takže jsem ráda, že tady vznikl prostor k tomu, aby se tyto věci mohly ukázat. Je tady taky vzácná například jedna z prvních, jako, nebo nedá se říct jedna z prvních jeho knih, protože upravoval knihy od konce 40. let, ale taková, jako skoro bych řekla, manifestační kniha. V roce 63 vyšla Kafkova Proměna, kterou Zbyněk Sekal jednak přeložil a jednak také tu knížku miniaturní upravil. V tom stejném roce došlo ke kafkovskému sympoziu na zámku v Liblicích a dá se říct, že ta kniha, ta Proměna, ke které použil na obálku fotografii Emily Metkové, znamenala naprostý průlom na české kulturní scéně, takže ta tady je taky. A každá je tady, z těch ostatních knih jsou tady jenom takové drobné ukázky, které ale by měly v takovém jako panoramatickém pohledu ukázat, jak tvořivý, jak mnohostranný ten jeho vztah ke knize byl.